Hola Gabi, hola, gracias por venir, gracias, pasa, pasa. Moje sousedka je ze Spojených států a dnes jsem ji požádala, jestli by se mnou udělala rozhovor pro můj kanál, protože věřím, že spoustu z vás by tohle mohlo zajímat, tohle téma. Proč se ve Spojených států přestěhovala k nám do vesnice? Tak ona tady bydlí asi o rok méně než já, takže já jsem zvědavá a já věřím, že i vy také jste zvědaví, tak budu zvědavý, no. A jelikož ona nemluví česky, logicky, tak na ní musím mluvit španělsky, takže video bude ve španělštině, ale budu to překládat, takže v pohodě. Tak kdo se chcete naučit španělsky, tak se mnou spojte, protože dávám individuální lekce španělštiny. Každý můj žák má vlastní výuku. Nikdo, není to vůbec, že by všichni se učili to stejné, protože věřím, že každý potřebuje jiný rytmus a španělštinu potřebuje na něco jiného. Takže kdo se chcete učit španělsky, tak se na mě klidně obraťte. Hodiny nemusí být ani celou hodinu, můžou být 45 minut nebo půlhodinové, záleží na vás. Hola, Gabi. Ahoj, Gabi. Ahoj, Martino. Děkuji, že jsi přišla, abys něco řekla mému publiku. Takže já vás představím. Tohle je moje sousedka Gabi a ona žije tady a přijela ze státu, ze Spojených států, ze San Francisca. Ano, ano, ano. Věřím, že vás to bude zajímat, proč nějaká rodina, která žije ve Spojených státech, přijede do Španělska, do malé vesnice. Ahoj, ahoj všichni, moc mě těší. Důvod, proč jste můj manžel a já, proč jsme se rozhodli přijet do Španělska, to je úplně jiný život. Například tady ta vesnice je velice klidná, má 800 obyvatel a jestliže už jsme v důchodu, tak můžeme žít ve kterékoliv zemi na světě, když o tom přemýšlíte. Proč Španělsko? Protože Španělsko je krásná země, speciálně tady tahle zóna. Jsi blízko moře, máš sluníčko, nevím ani kolik dnů v roce, asi 300 nebo tak nějak asi, a světlo dává radost. Slunce. Ale v San Francisco je také hodně slunce. Ne, San Francisco má jiné podnebí. To je úplně jiné prostředí. Vždy budu mít ráda San Francisco. Ale život nabízí víc. Hodně lidí mluví, že by chtěli žít na jiném místě, ale jen to říkají, ale neudělají to. Ano, to je jednodušší mluvit o tom, než to udělat. To je neuvěřitelné, protože můj manžel a já nikdy děláme plány a jenom tak náhle. Byli jsme tady v době covidu a zůstali jsme. A to je právě, když člověk se začne učit, začne poznávat, jak se to řekne. Jazyk Gabi je angličtina. Takže někdy. Ale tady ta kultura španělská je velice zajímavá. Jsem s ní nadšená. Já jsem nadšená z lidí tady v této vesnici. Myslím, že už znám všechny ve vesnici. Mám hodně britských přátel, s nimi se cítím velmi dobře, protože oni mluví mým jazykem, anebo já mluvím jejich jazykem. A je tady čerstvé jídlo, přijede sem každou sobotu, anebo když tak jedeš na trh, ty. Tady je takový malinký trh, já už je všechny znám a dělá mi dobře, že přispívám, protože ti lidé přijedou zdaleka a chtějí prodat. A Gabi, byla jsi ve Španělsku, než jsi přijela sem žít? O, ano, ano, ano. Poprvé jsem přijela se svým synem a po druhé s mým manželem. A Benidorm bylo město, které se vám nejvíc líbilo? Přemýšleli jsme o Maláze, Marbédě. Benidorm jsem už znala, jak jsem tady byla s mým synem, takže se mi nějak zapsal do hlavy.
Tak jako mě. Benidorm tam zůstane. Gabi, a to, že jsi v důchodu, to bylo hodně důležité pro to, aby ses přestěhovala sem, protože když ne, tak ne, že? Ano, protože práce mého manžela, měli jsme tam dům a stabilní život, ale to, že odejdeš do důchodu, tak ti dá více svobody. Dělalo ti něco starostí před tím, než jsi sem přijela žít? Ne. Všechno v pohodě. I a dům to byla taky náhoda, že? Jako mi. Ano, ano, to byl zázrak. Žít tady a najít tady tohle místo a tenhle dům. Je to velký rozdíl žít ve Spojených státech nebo tady v takové malé vesnici? Ano, ano, protože vyrůstala jsem v San Francisco, to je město, to je úplně jiné prostředí, ale to období bylo hezké ve městě. To město bylo hezké. Jsem vděčná, že jsem tam mohla žít, protože teď to je velmi drahé. Ano, Kalifornie je drahá. A to, co se mi líbí tady, máme panoramatické výhledy, hory. Můžeme jít nahoru, vidíme nádherně moře. A tak blízko máme pláž. Co víc si můžeme přát? Gabi, a co jídlo ve Spojených státech a tady? Dobře, ve Spojených státech jsem vařila stejně jako tady. Ale tady je víc příležitostí koupit čerstvé ovoce, zelenina a je to daleko blíž. A tam nejsou takové trhy ve státech jako tady? Ano, jsou, ale nejsou tak blízko jako tady. A tady je to levnější, protože tam mám řeknu, to je tohle, to je organické a proto cena je daleko vyšší. Jídlo tady ve Španělsku je ekonomičtější. A přesto ve Spojených státech jsou výdělky vyšší než tady. No, záleží, ale ano, ano, máš pravdu. Ale na druhé straně daně jsou daleko vyšší ve Spojených státech. Ne, tady jsou vyšší, tady. Dopravdy. Například, když jsi živnostník. Ale například, když platíš daň z nemovitosti, tak je vyšší ve Spojených státech. Ano, ano, tam je to daleko dražší. Ano, když jsme bydleli v Texasu, tak jsme platili 9 000 dolarů ročně. Jenom za dům. Ale například tady máš soukromé zdravotní pojištění. Ano, zaplatili jsme si soukromé zdravotní pojištění. A ve Spojených státech kolik to stojí? Hodně. Například tady platíme 2 000 za oba dva každý měsíc. 2 000 euro každý měsíc a 200 euro. Takže 200 euro za oba dva měsíčně, ano. A tam ve státech musíš platit, když jdeš do důchodu. To je povinnost. Je to povinné. Jestliže to neplatíš, tak dostaneš pokutu. A tady je můj manžel velmi spokojený s doktory. Takže jsme se vrátili, protože měl 2 infarkty a takže ho teď léčí pomalinko a pomalinko. A tam za kolik by stálo pojištění měsíčně? Za oba zhruba 300 dolarů měsíčně. Tak to není takový rozdíl, jsem myslela, že to bude víc. 100 dolarů více než tady. Může být, že je to o něco víc, protože já, když jsem to počítala, může to být 400. Tady je to ekonomičtější.
Takže ekonomičtější, ale kdyby si srovnala služby, jakou dávají tady a jakou dávají ve státech, jestliže tady jdeš k doktorovi tady, anebo když jdeš k doktorovi tam, tak je znát rozdíl. Jsou věci, které se mi líbí víc tam, než tady, ale to je zvyk. Jeden, jako každý, musím se učit. Dobře, tak to je zvyk, ale ne kvalita služeb. Ne, je to i kvalita. Tam jsou dobří doktoři. Já jsem měla dobrou službu. Co mě frustrovalo, že my jsme měli velice dobré pojištění, když manžel pracoval, ale musela jsem zaplatit hodně peněz, když například mi měli udělat, jak se to řekne, kolonoskopii. Ačkoliv ty máš dobré pojištění, tak když jdeš na nějaký zákrok, tak musíš zaplatit ještě peníze navíc. Například, než mi udělali kolonoskopii, tak se musela zaplatit $2000. A to navrch jsme měli velmi dobré pojištění. Tak to je například velký rozdíl. Ale doktoři, můj doktor byl velmi dobrý. Dali mi velice dobrou pozornost, já si nemůžu stěžovat, ale to je peníze, to jsou peníze. Gabi, a co tě překvapilo tady ve Španělsku, co jsi například nečekala? Ano, jazyky. Absolutně, že jazyky, že mluví katalánsky, valencijsky. Gabi, já vím, že ty jsi velká cestovatelka a když jedeš do Spojených států, tak jedeš lodí, že? Přibližně dvakrát do roka jedu, protože loď přijde do Španělska v dubnu, v květnu a ta stejná loď se vrací na konci roku, v říjnu. Takže já toho využiji, jet a přijet lodí. Jak dlouho trvá cesta? Je to asi 14 dnů. 14 dnů jít a 14 dnů se vrátit. Já si myslím, že když zaplatíš letadlo, dobře, my, pro nás je to jednoduché, protože jsme v důchodu, nemusíme pracovat, nemusíme nikde být, protože si odpočneš, nemusíš vařit, nemusíš uklízet, to jsou prázdniny. Gabi, jakou bys dala radu někomu, kdo se chce stěhovat, když jde do důchodu? Protože spoustu lidí má tady tenhle nápad. Moje rada osobně je pronajmout si apartmán, nějaký byt, kde se dá žít na 3 měsíce, protože když jsi Američan, tak máš jen 3 měsíce a hledáš, kde se ti líbí žít a koupit ne hned. Já bych nikdy nekoupila takhle rychle. Počkat, musíte to cítit a hledat, až najdeš to svoje místečko. Gabi, tak děkuji moc krát, že jsi se s námi podělila o své zkušenosti s mým publikem. Děkuji za zhlédnutí videa. Nezapomeňte každou středu a neděli na tomto kanále a pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like a komentáře pod video. Pokud budete mít nějaký dotaz na Gabi, já ji ho předám a potom vám odepíšu. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Ciao.